Ahoj, já vítám vás u další pokračování ze série Honzíkovy cesty, mapy, polipsy a obce Koníkovice, kde tenhle náš statek už žije svým původním životem po prarodičích. No a jak jsem sliboval, dneska nás bude čekat sklizeň kuku řice. Takže tady máme připraveno pole, ale nám nezbude nic jinšího, než zapřáhnout vlečky a pustit se na to. Samozřejmě musíme mít i taky lištu na kombajn, kterou si ale jenom půjčíme v místním obchodě, kde i půjčují stroje a příslušenství, protože nemá cenu kvůli tomu kupovat za 240 tisíc korun lžici nebo lištu. Takže to je jedna věc. Další věc, konečně jsem objevil ten traktor. Já jsem ho dokonce měl, jenomže mě nenapadlo, že on není v traktorech. Tam prostě se mi neukazuje, ale hledám ho přes Zetora, takže 183 je pod Zetorem. Úplně vzadu, když se podíváme tady, kde to je, ne. Je to takový deformovaný obrázek. A mám pocit, že je až poslední. Tady. Takže mám i tu 183. Má to pěkný 183 koní. Takže jako jo, ne že ne. Ale prostě bohužel je to 600 tisíc. Kdyby jsme vzali starší, je to 400 tisíc. Je to furt pálka a taky nějaký ty disky, díval jsem se na to, takže buď tady mám ještě svoje disky. Tady jsou ty kultivátory, tyhle. Jsou 8 a 6 metrový, to bychom bez problémů utáhli, i ty 8 metrový. A já tu mám tady dokonce tenhle 7 metrový, 150 koní bych měl utáhnout, takže to je taky jako varianta, ten sedmičkový. A v těch kultivátorech ještě jsem tam měl někde, mám pocit. 1,80 m. 6 metrů, 140 koní, jo. Takže já možná pak upgradeuju ty disky. To je lemké. Tady máme dokonce autocest 150 koní, 5 metrovej. Takže něco dáme dokupy, každopádně nyní zapřáhneme vlečku. Jinak vidíte 862 tisíc. Prodal jsem opět maso, prodal jsem chleba, máslo. Prasata už jsem ráno navezl. Takže zase se nám dělá u řezníka maso v našem řeznictví. Takže vše by mělo fungovat bez problému. Nedrbnu si do auta, nedrbnu. Ale jsou to ještě daleko. Tak, zapřáhnout. Já to ještě tady umiju, ať to zrno sypeme do čistého. Vytočím to, vytočím. Tak. Umíme traktor a umíme vlečku. A díval jsem se, bavili jsme se o té mrkvi, ta mrkev, cibule, prostě Vojtěžka. To jsou plodiny, které snad na mise nejdou na sklizeň. Ukazuje mi to ano, hnojení, protože když se podíváme, je to pole 33 a nikde ho tu nemijem. Mělo to akorát na hnojení a přitom už je to sklizeno. Takže i ve fázi sklízení to nabídlo maximálně hnojení, což bohužel říkal jsem, že bych udělal brigádu klidně jednu navíc, jako tuhle surovinu. Bohužel, nevím, jak by se to dalo nastavit, to pole bych jedně musel koupit, což by byla také varianta sklidit a prodat. Ale k čemu by tohle mrkve, no to maximálně na zisk, ničího. Výborně, takže máme umyto. Já to odstavím poli, dám si to zemnit. Tady, minule jsem vzpomínal, že bych to tady vysekal, spojil, pak jsem nějak, že asi ne, ale rozhodl jsem si, že by jsme to mohli udělat přes zimu. Raz, dva, tři, čtyři, možná pět stromů vykácet, já to vezmu schválně, abyste viděli. Raz, dva, tři. Tady ten čtvrtý a možná i ten pátý strom bychom vykáceli, tím pádem bychom zehnali dost palivového dříví. To by jsem prostě musel proorat a zavápnit, prostě skultivovat tenhle pás.
a zároveň s tímhle polem. Nevím, jestli bude muset orat nebo ne, to uvidíme. Každopádně, no já myslím, že ne, protože to bylo posledně tam s tím, po kukuřici by to možná orat mělo se. Těžko říct. Já to odstavím teda tady na boku. Tady se budu jezdit odsypávat. No a já teda skočím do foršritka. Tady to jinak než zevnitř nejde, protože jsme viděli kulový. Podle zrcátka se trošičku zorientujem. Právě mám tu sice vozík. Aha. Ta se chytla rourou. Už to vidím. Myslím se, že to vyjde. Mám vozík, nevím, ale na to by asi nešla připevnit ta lišta na kuku. Takže to nechám radši tak a zajdu do toho obchodu kombajnem. Ono to tam nebude asi problém s tama vyvízt. Takže výjimečně se projedeme kombajnem po cestě a dovezeme si tu lištu přímo na pole. No a vrhneme se na sklizeň. Máme půl jedný, musel jsem čekat kvůli vlhkosti. Dneska vlhkost je podzim střední, takže i trvalo dlouho, než nám spadla vlhkost. Tady máme hotovou siláž a máme hotový kompost. Ne, tady. Takže já jsem tak přemýšlel na příště, že bychom mohli ještě na konci podzimu udělat to, že bychom sklidili tu louku, posekli a udělali z toho balíky a prodali tu siláž, která vlastně tyhle dva měsíce má takovou jakoby topovější cenu. Ta siláž tady jinak celkově drží tu cenu celoročně, takže tady by s ní neměl být problém. Já to vezmu rovnou na hlavní. Takže to by byla takový náplň poslední tohoto podzimu. Přes zimu, jelikož nám tady nesněží, tak bychom se věnovali. Ukaž, tady to háže. Jo, tady to háže blinkry. Takže bychom se věnovali právě té úpravě toho pole. Kácení, úprava pro orání. A když už bych teda měl mod, tak bych zkusil proorat veškeré ty plochy, které tam máme zelený bez trávy a zasel by se nám trávu. Takže by to bylo jakoby pole, dejme tomu. No, takže to jsou takový plány vlastně podzim zima. No. Doprodat samozřejmě tu řepku, protože řepku budeme moc veškerou prodat. Nebo nechat si úplně minimum, jenom na krmení zbytek bude prodat. Pšenici nevím, tu prodávat určitě nebudu. Vyčlením si pak možná jednu vlečku na mouku, protože ta nám dochází a to hodně rychle. Tak, pojď. Ještě mi napadlo. Já tady vběhnu do obchodu. Sorry. Sorry, ale tak jako viděl, že odbočuju, ne? Tak mohl zastavit. No, nevadí. Ještě se chci podívat na jednu věc. Zasel jsem tu pšenici? Nezasel. A se ti pšenice, kdy? Já jsem to propásl, že jo? Ne, dobrý. Takže ještě toto měsíc uděláme setí pšenice. A setí musíme udělat. Trávu uděláme další měsíc a siláž další měsíc. Takže jo, no, takže bohužel změna, takže ještě pšenici. To bude poslední věc, co to chci zaset. Vojtěžku, pšenici, a ještě tu Vojtěžku. A tu jsem taky nezasel, že ne? Ne. Pšenice, Vojtěžka, dvě pole, máme dany. Tady si to uděláme třetí pole a máme čtvrtý, takže nebude mě moc na výběr. Takže máme půjčnou lištu. Jenom pronajatou, akorát problém, já se tu nevlezu. A už je to druhá lišta, protože ta první vůbec nefungovala. Je to víceméně stejný, já nevím, proč ti lidi dávou mody, které asi nefungujou. Úplně stejná lišta, ale od jiného asi tvůrce. Nebo ji někdo prostě skopčil a jenom to dokundil a pardon, ale na to se nedá nic slušně říct. Tak, výborně, tak tady ta už nejspíš funguje. Ano, funguje. Tady ta už funguje. Tady mám ještě závaží, už asi 10 let. Takže já to teďka vezmu tady do protisměru, doufám. Se modlí, že nic nepojede.
jinak bude malinko v pasti. Je to jen o jeden barák. Do prčic, no a je to slušně řečeno, je to vřít. No, malá dědina. Úzký cesty, jeď. Ježíši kote, já budu muset možná vypnout provoz, nebo tam aj nedojedem. A už dost. Ani z nejde najen. Sakryš, ale dobrý, jsme tu. Tak u hospody a pojďme na to. Dokonce jsem si už kus kukuřice rozjel, protože jsem tam na sraně věl, že zas něco nefunguje, člověk s tím ztrácí drahocený čas. Ale tak tohle už by mělo být v cajku. Je to kladka, myslím, typ. Mělo by to mít 4,6 šířku. Včko a Bčko. Tady už je všecko v pořádku. A jdeme na to, konečně vytoužená sklizeň kukuřice. Já se zvědavej, kolik budeme mít. Protože tím chci nahradit vlastně tu pšenici na krmení pro prasátka. Bude přece jenom je to levnější a mělo by toho být víc, trošičku jak té pšenice. Navíc pšenici můžeme využít na mouku. Kukuřici nemůžeme využít na nic tady, kromě krmení, což je škoda. Jo, vlastně ještě by se dala využít kukuřice, když jsme u toho dá se tady koupit rybí sádky a dá se tím krmit ryby, pak je vlastně prodávat. Ale to jsou další 2 miliony. Teoreticky, když tahle série skončí, tak bychom se mohli aspoň postupně podívat na veškeré, co tady jsou výrobny, blbosti, vychytávky, jak co funguje, to bychom si mohli nechat nakonec, až ke konci série, aby jsme to ještě nějak důstojně ukončili. No, to běhu dvakrát dokola aspoň, no možná tři. Víš, jak to je. Běhu to třikrát dokola a mám tři čtvrtě pole sklizenýho. Jak je to pole malinký? Tak to bude prostě hned, jenomže já se tam dole neotočím, že u toho rybníka, tady to prostě jinak nepůjde. Jinak než možná než jezdit pomalu jenom dokola tyhle mini políčka, ale po téhle zimě z toho už to mini políčko nebude, takže další větší plocha a přemýšlím teda, co tady nasadit. Já už si něco vzpomínám. A říkal jsem, že bychom tady mohli udělat siláže. Takže bychom tady nasadili znovu kukuřici a sklidili na siláž. Teoreticky by jsme mohli. A další komoditu, jestli potřebuju něco nutně nebo ne, jinak by se nám mohli dát soju. To by taky šlo. Jo, totiž není, co jsem plánoval, ono, hrajete moc sérii, teďka týden třeba to člověk nehraje a všechno to tak splyne, domotá se to, že fakt, jo, já si to musím nechat zaplit, no, ale jestli toho bude, hele, každý zrnko se hodí. No, tak tam nebylo nic. To mi nedalo ani jedno zrnko. To byl fake klas. Ja, takže první otočku by se měli, první brať. Je tady prostě problém, že se tady nemám kde otáčet na tom poli. Je to strašně malinký. Že já to budu muset hold jezdit dokola a pak až ten prostředek nějak vymlátíme.
Máme skoro 4 tisíce, 20, kdyby to bylo 20 tisíc, tak by byl rád. Protože by nějaký krmení bylo pro prasátka. Akorát by to bylo tak na rok, no. Takže příští rok by jsme zase prasata museli krmit. Pšenici. A tak to už se dá nic dělat. Jo, jedu po druhé, že bych to nechal na dvakrát, ať aspoň něco z toho mám, ať tady mám nějaký průsek. Dole už bych se tam nějak po masti flekoval, slušně řečeno. A tady přes ty stromy je to prostě bohužel takový nefajný. Nefajné je to. Ale jo, dáme dvakrát, bratě, ať z toho něco je. A já si trouba. Já jsem si chtěl cípat na vrchu do traktora. A zapomněl jsem na to. Doufám, že mi to vyjde aspoň do konce. Když tak bych tam zajel a ocípali bychom se a udělali bychom ten průsek z té strany. Jo, to je totiž problematické místo, dívej se na to, jak je to se šikma. A tady se prostě vytáče strašně na dlouho, protože ten stroj vždycky než zabere, tak je to jeho smrt. No tak 20 tisíc toho nebude ani náhodou. To už teďka vidím. Budeme možná rádi tak za 12. Automaticky jsem začal mi blikat maják. To je samozřejmě mod, když máte zaměstnance. Tak vám ten maják začne při 80% blikat, když hrajete single, tak se na ten stroj nerozbliká ten maják. Já se to nastavil schválně, aby se mi tady rozhodla kontrolka, když jezdím zemničku, ale to už jsem říkal, myslím hned tu dobu, když jsem ten mod nainstaloval. Ale doplníme, co půjde. Je to teda takový místo na místo a jedeme vysypat. Odsypeme se a uděláme nějaký ten průsek, no, máme půl pole sklizenýho, 5000. Já se jenom teda v rychlosti, projďme se podívat, co potřebuje naše zvířata. Vepřin. Pšenice, ječmen, kukuřice. Takže tady bychom právě vyrušili, ale dvě se, jo, 3000 litrů má to zhruba na 3 měsíce. No, sojové bobí, řepka, slunečnice. Máme řepku. Když zase sojové bobí na malé pole, nebude to mít efekt, já je neprodám. Brambory, cukrová řeka, mrkev. Hele, mrkev. Takže mrkev jde k prasatům. Výborný, takže bychom mohli zase tu, že bychom zase, jenomže já mám brambory. Jako tu mrkev. To spíš bychom udělali stylem. Příští sezonu, jestli bude někde mrkev zaseta, což pochybuju. Takže bych to pole jakože koupil, sklidil. Prodal, 90% ceny bych vrátil, si smazal a nechal si 10% tak jak z brigády a pole prodal. Takže bych jakoby udělal brigádu, bohužel bych to musel takhle vypitlikovat, ale měli bychom mrkev, kterou bychom mohli teoreticky z brigády používat a podívme se, jestli někdo nasadil mrkev. Ještě ne, mrkev se bude sít na jaro, ale je tady dost cibule teda. A mrkev se seje kdej? Mrkev se seje na jaro. Takže to by byla jediná taková varianta, ale říkám, je to předběžný. Spíš mi napište, co bych mohl zasadit na to další pole. Protože ty siláže bych chtěl aspoň tady na tom poli udělat. Takže bychom tady zasadili tu kukuřici. Pšenici bude mě na velkým poli. Vojtěšku bude mě na velkým poli. Nebo že bych zasel. Já jsem úplně teďka jako takový. To je Vojtěžky, kdyby měl 12 balíků z toho malého pole. Potřebujeme prachy příští sezónu, každopádně prachy. Kolik máme Vojtěžky? No, tak to je to, že my nemáme Vojtěžku už. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5 balíků, což je
Zima, 3 měsíce, jaro. No, ta Vojtěška prostě bohužel. 10 balíků by nebylo ani na zimu. Takže tu Vojtěšku bych chtěl opravdu udělat z tohohle pole. Tady bychom udělali siláže z tohohle většího pole. Tamhle dozadu pole pšenice. No a co na to čtvrtý pole? Klidně napište, co byste chtěli. Mělo by to být teda aspoň něco, co možná využijem, protože kravy pastvina, hele, směsnou dávku si vyrobíme, jinak nic. Slepice, pšenice, ječmen, ty prasata prostě, no. Prasata nás živí, takže kukuřici mám, uvidíme, jak rychleji budu žrát. Brambory mám, soja, řepka, slunečnice. Řepku si budu muset teda tím pádem nechat, protože když se podíváme do skladu, tak máme co? Hele, topová cena na pšenici, já to nemůžu. Tím krmím. A ty slibky teďka žeru jak urvaný z řetazu. A ještě bych si chtěl nechat něco na mouku možná. Máme tu řepku. Máme ty brambory. A to je vše. Takže jako nemáme nic, co by nás to uživilo. A žijeme teďka vlastně jenom z té výkrmy prasat, i když ruku na srdce, ano, investovat do těch surovin teďka a mě z toho vykrmený prase a z toho dobře vydělat, tak je možná víc, než prodávat tu soju. Takže bychom mohli udělat třeba tu soju. To by se dala. Tady bychom udělali siláž velkou a samozřejmě tím pádem veškerá tráva by šla příští sezónu čistě do kompostu a na prodej. Protože seno nějaký mám případně nasušený. Siláže uděláme do balíku ještě letos, aby jsme měli něco do rezervy. A potom tím pádem tráva a sláma veškerá, co jsem zkoušel, ze sklizní půjde do kompostu. Přijde ta sranda. Moty, moty, motání. Dobrý, dobrý. Na tom vrchu je to příjemnější, protože tam přece jenom je to ve takovým jako příjemným svahu. Tady je to takový jako. Schováme rozhraní, stejně to nepotřebujeme. Já už se odsypu teďka prostě zhruba po 4 otočkách a pak mi to vyjde. Nebudu to tady komplikovat, stejně bych se ještě jednou odsypat musel. Takže uděláme tímhle způsobem, ať si to teda užijete. Dáme si to zevnitř i zvenku. Zvenku jsme teda trochu jeli. Jsou tu určitě i příznivci, co teda rádi zevnitř. Pohled, jako já. Ten traktor. Dobrý. Stál za mnou. Musím se tady hold akorát namotat, no. Jedna obrať by jako byla ještě OK, no. Ale to už by jsme z toho pole nic neměli. Takže budete hold muset vydržet trochu to couvání, ale já si myslím, že to není. Jinak siláže by se tady měly i tak dát dělat už o měsíc dřív nebo o dva. Takže bychom to příští rok sklidili dřív, ještě zelenou tu kukuřici. Jestli máte zkušenosti a zkoušeli jste sklidit zelenou kukuřici na siláž, protože by to mělo být zelený, že jo? Tohle už by z toho nevzniklo, ale teoreticky v té hře uděláte i z tohohle. Je, já jsem se blinkr loptem. Jestli jste zkoušeli dělat siláž z kukuřice zelené, nebo až ze zralé, jestli tam je výnosný rozdíl. Jo, jestli něco vynese víc nebo ne. To by mě fakt zajímalo, ať to nemusím testovat. No a já myslím, že tady najedem do dalšího řádku a půjdem se vyplivnout. Ještě nesvítím, takže na pohodu. Já přemýšlím, jestli skrmit veškeré to krmivo. Veškerou tu pšenici, jestli tam třeba naskočí jiný koeficient u té kukuřice. Jiná spotřeba. Nevím. Nevím. Což by bylo možná, že by pak třeba té kukuřice nebylo potřeba tolik, jak.
té pšenice, že jo? Takže možná, že to vykrmím úplně, byť bych trošičku ztratil třeba na růstu a podobně, ale za ten test to stojí. No a já myslím, že tady to vyhodíme. A já zaběhnu pro traktorec, tady odsypu. A vy víte, proč to dělám takhle. Potřebujeme i náhledové obrázky, že? Abyste viděli, na co se čekat. Nebo čeho se bát. Wow. Ale jo, ta kukurice žlutá, krásně žlutá. Jdeme takhle print. Stihnu to. Nestihl jsem to, tak jak jsem to chtěl. Ale nevadí, a jedeme. Lištu mám dole, ne, jo. Dobrý. Takže teďka to dáme chvilku zemí. Tady zvenku prostě nevidím na ten zub, jo. Já když jdu zevnitř, tak se tady krásně orientuju tím prostředním zubem do řádku. Jede se mi příjemně, právě třeba zrovna ta kukuřice. Tady tak já ho nevidím. Jo, musel bych se dívat takhle. Takhle je to takový prostě vycentrovat se. Je to pro mě příjemnější. I pak třeba, když jezdím ty přejezdy, když člověk fakt zvyklý z auta, tak se mu líp řídí z vnitřního pohledu než z venkovního. Ale zas máte rádi ty pohledy na ty stroje, což beru. Jak to pracuje, jak se to hýbe. O tom ta hra taky zrovna je. Tady už mi to nevinde, tady bych musel vjet do potoka skoro. Já přemýšlím, že už pak dodělám možná tuhle stranu na hotovo. Tady tak třeba, tady ten zub ani nejde pořádně vidět. Jak je ta kukuřice hustá. Takže 516 stečka, dostane viděl, klidně se podívejte na její opravy v předchozích seriích, nebo jedných prvních serií, kdy jsme opravovali s Ferdou tenhle stroj, který jsme koupili v dezolátním stavu. Bohužel příslušenství na kukuřici tam nebylo, bylo tam jenom lišta na slunečnici. A teď jste mě dostali. Nebyla tam i lišta na kukuřici? Já myslím, že ale ne. Tam byla jenom na slunečnici a na obilí. No, tak teď jsou z toho úplně zblblej. Ale myslím si, že je to tak, jak jsem říkal. Takže to začíná být celkem ostrý ten úhel. Pojďme, dodělejme to tady. Prostě ať se sem nevracím. Do toho rožku, tady už fakt ten svák a blbě se tady otáčí. Tady už to dorazíme. Takhle. Vytvoříme takový. No, to není žádný ornament. Myslel jsem, že to není taková slza. Bohužel, že jo, tady kukuřice neviditelná. O tom jsme mluvili ve 22, o těch neviditelných klasech, v těch 22 jsme na to zatím nenarazili, tady se to děje úplně běžně. Tady to strana ještě nevinde, ale to už pak dobereme nakonec. Ještě neblikáme, no, tak to bude to, čekal jsem teda trošičku víc té kukuřice,
Nevím, jestli té pšenice by ne... to nebylo rozumnější, ale tak jako ať máme i tu změnu, že jo, takže nemůžeme jenom valit pšenici, která by nám relativně stačila. Máte z toho slámu, nakrmíte prasata, nakrmíte slepice, uděláte mouku. Ta pšenice je možná tak jako nejlepší, nejvšestrannější tady. Jo, že uděláte velký pole a využijete to na čtyři věci. Tady z kukuřice máte jenom to zrno. No já dodělám i tohle horní, no a pak už se přesuneme na ty 20 sorky. Já se ale pro jistotu odsypu. Ať náhodou by zase, mi to začne být plný dole a já bych musel se vracet. Půli třeba, nevím, 10 kláskům. Nebo to nejsou klasy, to jsou kukuřičný klas. Je to kukuřičný klas, že jo? Já jsem to dobře. Ale nevím, jak bych nazval celou tu rostlinu. Ne kukuřice, ale to je něco. No tak, to mi nevyšlo, ani náhodou. A ještě se teda podíváme, co bude potřebovat tohle pole. Já za kamerou tohle pole každopádně dodělám, připravím na osetí hřetkve olejné. No a to bude jak prdu, já budu muset... Hold, ten pásek uprostředka nebude mít 3 fáze hnojení. Když to budeme dělat až přes zimu, nebo že bych tohle pole nechal prostě tak, jak je, až do jara a na jaro bychom ho připravili výjimečně opačně, jenom kvůli tomu, aby jsme to propojili. A pište, jaký na to máte názor vy, jestli to udělat do předku, s tím, že tam nebude 3 fáze hnojení v tom pásku, nebo jestli tohle počká na první jarní den, kde bychom, jo, protože kukuřice se seje, kdyby to bylo teda tu siláž, druhý měsíci, takže já bych první mohl klidně zasít řetkev olejnou, druhý měsíc to skultivovat a zased na to rovnou tu kukuřici, takže by se relativně nic nestalo. Ještě se podívám, je potřeba to orat to pole. Je. Takže já to stále musím proorat s tímhle zároveň, ale musíme odstranit ty stromy. Tím pádem já bych tu orbu, byť se to dělá na podzim orba, tak tady výjimečně jenom kvůli situaci, já jsem říkal, že se odsypu a strach jsem sklidil. Kvůli situaci té, že to chceme propojit, by to hold bylo prooráno až na jaro. Snad to prominete, snad mi to nebudete vyčítat. OK. Dáme schválně rozhraní, já zaběhnu do traktora se podívat, kolik máme kukuřice. No. To bude něco tva na krmení jedné sezóny. Ani ne. Takže já stará tu pšenici si musím nechat tak, jak tak. Tak je dopadně, já to teďka pojedu odsypat. Vysypem to normálně do sila. Krmím ty prasata do nuly a pak jim teprve dám tu kukuřici. Jestli to bude chtět taky tolik nebo ne, jestli si to nějak vyresetuje to krmení, uvidíme. Takže to dáme tady doma do našeho sila sípky. Já už odparkuju traktor, jenom si zaběhnu vlastně pro kombajn, ten zajdu taky zaparkovat. Nebo zajdu vrátit lištu, zaparkuju traktor a pro dnešek to bude vlastně vše. Musím couvnout kousek a učkem změnit asi výsyp. Co to zase je? Miluju. Jo, takhle. Já nejsem na vlečce za play. Sem? Učko.
Tak to si děláš srandu, že to nejde z toho vysypat. Denná planina nejde vysypat. Nejde vybrat strana u té vlečky, jako to je něco, co jsem jako... Ne, ne. No, tady už to jde naštěstí. Nebo ona sype jenom na jednu stranu. Ne, měla by i na druhou, tak... A nejde nastavit strana, ty vysypat. Jo, měla by sypat i na druhou. Dokonce by měla sypat možná i dozadu. Nevím, něco se stalo, naštěstí jsme se toho zbavili. Já tady odparkuju traktor. Odpojíme vlečku. No a já teda příště zasejeme. Zasejeme tu vojtěžku a pšenicu. No a pak už se jenom vrhneme na siláže. Vy teda napište, jaký máte názor na to pole a případně, co byste chtěli, aby zasel. A jak našetříme, tak můžeme koupit tu 183. 162. Jestli se si rozloučit, máme spolu už nalitáno 56 km. Možná bychom si taky nechali, když pak nebudeme vědět, co s penězma. Každopádně, pro dnešek je to vše, já se s vámi loučím. Díky, že jste se dodívali sem, doufám, že se vám to líbilo. Napište komentář, ohodnoťte, no a u dalšího pokračování zazdíkové cesty. Se těším. Ahoj.